A já jsem Aki a vítám vás z dalšího videa. Dneska se máme The Sims 4. Minule jsme měli Vánoce, jsme oslavili, měli jsme tam vánočního dědu. A v tomhle díle vzpomněla jsem si, že se vám zapomnělo ukázat, co se týče toho našeho trezoru a toho našeho jezírka, takže to hned napravím. Napravím to s Vendou. Takže, tady můžeme vložit vložit peníze do trezoru a zadejte částku, kterou chcete do trezoru uložit. Tak máme 40 tisíc, tak tam dáme 30 tisíc. 30 tisíc jsou to naše reálné peníze, co jsme si vydělali, nebo co máme v této hře. Chvilku si počkáme, protože si jdeme zahrát s Pupíkem. A v tomhle díle se pokusíme, nechci si zaspívat, taky zpívání. V tomhle díle necháme vyrůst mamku s malou Markétkou, takže musíme pro to udělat. Buď nám můžou vyrůst jako samovolně, že jo, až to nastane, ale my uděláme dort. Čokoládový bílý dort, ten ne. Medovník, nemáme med. Jo, vlastně my to máme, můžeme mít, no vidíte, to si hned uděláme. Jahodový dort, anebo modrý, no dáme si samozřejmě modrý dort, že jo. Takže upečeme modrý dort. Co tady Venda? Nevidím Pupíka, už je tady. Tak to škrtem. Jdem do trezoru. Dáme si tam teda ty peníze. Oh, takhle to lidi vypadá. To je nůž, no. To je náš majetek, jo? Trochu teda nerealistické, kor těch cihel a můžeme tam. Jo, my tam můžeme dělat i něco s market, zít peníze, nechcem zdřímnout si v penězích, hrát si v penězích. Jak se zasmál. Glaffy Flazzle. Jo. So what a baby. Dobře. Věřím tomu, že tohle by Vašek určitě udělal, že by se začal prostě jenom s těma prchama klem rozhazovat okolo sebe. Vypadá to divně. Dobře, teďka už je trošku uchylný. Dobře, to si myslím, že na ukázku by možná stačilo. To je blbý. Jdem sem a zamknem to, zavřít a zamknout. Oh, hustý. Hustý. Sice to vidíme ještě ze zhřeška, ale to vůbec nevadí. Nevadí. A zároveň, jo, já si dojdu na záchod, jdem ho vykoupat. A zároveň, Jezus, no tak ještě uděláme tohle. Pečeme mazlíka, jít si zaběhat. Co Market? Market vaří, i když... Jo, ale vlastně dělá ten dort, bych zapomněla. Tak uděláme jeden dort, sedím, to zvládneme všechno. Já bej tebou, tak ho zatím dám do lednice. Ale my z Market jdem sem, takže jdem běžet sem. Market, poběž si. A máme tě. A sem dáme doplnit vodní zahradu. Koi, piraňa, žraloci, víly. Tak. To je jasný, že chcem žraloky, že jo. Celkem mě zajímá, jestli budou vidět nebo ne, protože dolů jako trochu vidíme, ale zajímá mě to. Ty fakt, že tam jsou tři? Hustý. Ostraň žralky, skočit, hrát si, obdivovat. No, tam jako vážně můžem skákat a... Dobře. Dáme odstraň žralky, mě zajímají jako všechno, co tam bude a jak to bude vypadat. Jo, dobrý, obdivovala jsi to. Teďka tam zkusím dát koj, co to je? Klasický rybičky, jasně. Jo, vlastně koj o kapře bych zapomněla. Piraně, jak vypadají piraně tady. Jo. Ještě tam dám, co ke mě zajímá, co udělají, když tam skočím. Jdou po ní. Hej, jde sem. V oblečení jsem tam skočila, ok. Odstraníme piraně. A co ty víly? Jdou tam víly? Víly za 5000. Oh, hustý!
Jo, to je zajímavé. To si tam necháme. To si tam necháme. Co pupíček tady? No, stále se mi to nevede. K spářením. Stále nic. Trošku mě to mrzí, ale zkusíme to, když tak vymyslet, když tak si pořídím dalšího psa, no. No. Minem s Market chrápat. Jo, Venda už mi chrápe. Market chrápe taky. Jo, tam má i hlad. A Venda chrápe, OK. Jsem ráda, že jsme se na to podívali, protože to je fakt hustý. Teda hlavně ty víly. A i ty žraloci, ale ty víly jsou fakt hustý. Čeká štěňátka. Oh, lidi, mně se to povedlo. Asi už až na 50. ale super. Čekáme štěňátka. No, tak jo, dobrý, uklidníme se. No, ještě jednou. Čekáme štěňátka. Okej, jdem si dělat snídaní. My jdem vylepšit, nechci zjít, ne, my chceme vařit. Jdeme udělat snídaní. A nebudeš mi jíst jako můj dort. Ten máme připravený na narozeniny Market a Market. Je taky divný, ale ano, je to Market a Market. Celkem mě zajímá, jak bude vypadat naše dceruška, až bude starší. A zároveň Market se nezmění, akorát vyroste z mladý dospělý do dospělý, takže bude furt stejná, ale vyroste. Teďka ani nevím, jak dlouho trvají štěňátka, než se narodí. Řekla bych takový ty 2 dny určo. No, nevadí, když tak si počkáme na další díl, že jo? Vzít si porci. Co makýsek malinko? No pojď se taky napapat. Ježíš, my tady máme bordel, to je hrozný. Ta kulítečka sem asi nechodí, nebo nevím, jako co tu dělám. Posadit? Nemusíš ji posadit. Ona sem došplhá. Už leze? No vidíš, jak už leze. Venda mi šel rovnou, jasně, ten mi šel rovnou jako pracovat, jo. My jsme vůbec nic nedělali, no to je hrozný. Sledovat videa, veselá videa. Musíme s Vendou pracovat. Silvestr, o, dneska máme i Silvestr, no tak super. Dáme si počkat, já chci otevřít a chci dortík. Budeme růst. No, ty jsi láska. Co my? My s Market asi budeme... my asi s Market budeme... Proč zase ty vledem s námi? Dobře. Dát pusu? Ne, my jsem tady. Tak si jdem s tím ještě rychle zaběhat a pak budeme je nechat vyrůst. Nesvá, je tady bordel. Máš hlad? Lidi, já se jdu nechat vyrůst, takže dáme přidat narozeninové svíčky. A neřík vyrostu, necháme vyrůst Market, takže jako sebe. A dáme sfouknout svíčky. Prej to nejde. Vyrostli jsme, Market vyrostla. Konečná dospělost. Jasně, plný slun, že je to stejný. Super, že jsme zestárli, jsme starší. Wow. Lidi, nemám ráda, když rostu, nebo když stárnu, to je hrozný. Ale dáme vzít, ne, pomoc fouknout svíčky malé Marketce. Malé Marketce, jdem si pro Marketku. A jdem si fouknout. Počkejte, já si to zastavím, protože to chci vidět. Market, tak co? Marketka vyrostla, jo, ještě to nevidíme. A už ji vidíme. Krátkovlasá. Bude. Kreativní psychika, motýrka, společnost. Co si myslím, že bude naše dcera? Společenská. Tam je společenská. Kámoška první třídy, jasný. A tady dáme... Dáme...
Milovník psů. Zajímavá kočanda, ale jdem jí změnit, protože trochu se mi to nelíbí. Jdem jí změnit. Výběr oblečení. Výběr? Prostě čas řešení, no. Holka, běž se podívat. Jo, pokoj změníme, na to bych málem zapomněla. Pokojíček musíme změnit, protože už není na tole a už potřebujeme normální pastýrku. Mám oči, oči, má po mně, ale dám je krátký, delší, dám jí dlouhý vlasy. Je to hezký. Počkej, to se mi líbí. My se ještě na jiný vlasy. Takový divný. Tyhle, nebo tyhle. Asi se zavoláme Vendu. Vendo! Pojď sem, já chci poradit s vlasama. Tak je to taky jo, dcera, že jo? Takže, Vendo, který se ti líbí? Který se ti líbí? Tyhle ty? No. Tyhle? A nebo? Tyhle? A nebo tyhle? Ty první, ok. Co nejlepší. Ok, tak si necháme tyhle ty. Tady asi necháme jí všechno stejný. Až možná na tu zimu, tam jí dáme možná čepici. Hej, tady vypadá jak elf s těma ušama. No. Jo, ne, to se mi nelíbí. To se mi taky nelíbí. To je blbý. Tady vypadá kripl. No. Tady nám jinou barvu. Dobrý, tak jdem změnit oblečení. Tohle holka nebude nosit. Holčina, co budeš nosit? Ty boty jsou k tomu hrozný. Dám jí šaty. To nevypadá špatně. Ještě se mi moc nelíbí. Ne, dám jí nějaký tričko. Vůbec ale nevím, jaký. Třeba tohle a dáme jí. Se to celé mi nelíbí to triko k tomu. Sakra, takový blbej výběr zrovna. Já s jednorožcem. Tady bys mi dali jenom barvu. Jo, to je dobrý. A ještě bodky dáme nějaký. Super společenskou, no to ti dáme šatičky, holka. Dlouhé. Tyhle nejsou špatný. Žužový dáme. A jiný boty, třeba tyhle. Na sport. Já to spaní taky dáme něco jiného. Tohle je dobrý. Na zimu. Ideál. Ideálka. Takže máme dceru, máme velikou, máme jako dítě, takže super. Vlastně už nám bude chodit do školy, my budeme dělat úkoly. Další starost navíc. Ale co jdem dál? Jdem jí změnit pokoj. Takže tohle pryč. Vánoční stromek, tam už dáme taky pryč. Dáme tam klasický krb. Dáme klasický krb a mně se líbí. Tenhle je hezký. Jak jsem si dala všechny prachy sem, tak tady nic nemám. To byl špatný nápad, to si bude muset vzít z toho něco. Haha.
sem něco dám. No, zatím asi dám. Jo, ještě, co dáme pryč? Tohle dáme pryč, tohle pryč, tohle pryč, tohle pryč. Tohle pryč a ještě tady máme nahoře. Tohle pryč a... Že by vše? Možná jo. Tak jo, pokoj. Dále bych jinou podlahu. Jo, to je dobrý. Postýlku. Dáme ji rovnou asi, já bych ji dala rovnou manželskou, protože zase pak něco by... O, to je hezká postel. Tohle je hezká postel. Jakou naší dcera, jakou postel bude mít naše dcera? Tahle se mi líbí. Jo, je tam nějaký obraz určitě. Tak dáme takhle nakřivo. Takhle zároveň si sem dáme víc těch. Ne. Víc pro mazlíčky. Pokoj pro holčinu. Tohle dáme jí tam něco, jako aby už, že už je starší, tak jí tam dáme ne. Tohle tam dávám vždycky, nevím proč, ale mně se to strašně líbí. Takhle, když se na to podíváte, mně se to líbí prostě. A dám jí tam asi nějaký stůl. Stůl jí tam dáme. Stolek. Tadlám. A proč to má tak debilně udělaný? A dám jí tam nějakou židle. Super. A mohla by hrát na housle. Na tyhle housle bude hrát. Dobrá jí záliba. A to jsem nechtěla. OK, myslím si, že dobrý pokoj. Takový spíš už pro starší, ale to vůbec nevadí. Takže jsme vyrostli s ní. Vidíte lidi, už mi zhubla. Vidíte, už mi hubne. S ní bude ještě namakaná market, vám říkám. Bude nemakná. Vendo, co jdeš dělat? Jdem se vykoupat, s Vendou jdem pracovat, protože potřebujeme pracovat. Je hravý. Začít šířit vtipné meme, podělat se o vtip s fanoušky, hrát hry, streamovat, třeba tohle. Dcerka nám tady a my si jdeme, jo, už nám tady chrápe, chudák. S pupíčkem relaxovat a odpojit, ne, to nedáme. Kartáčovat, hrát si, dát pamlsek, poznat, obejmout, to je dobrý, to bychom nechali. Dneska by nemělo sněžit. Občas bouřky. Bouřky nikdo nemá rád. Ale budeme doplnit. Doplnit. No, zase, no. Máme hezkou dceru, si myslím. Celkem mě teďka zajímá. Já vím, všechno mě zajímá. Ale jak bude vypadat, až bude teenager. To mě zajímá ještě víc. A musíme tady to doplněný, tady to mám taky doplněný, tak super. 15 000 fanoušků získal, to je dobrý. To je fakt dobrý. Začít streamovat, holka, třeba budeš taky populární. Tví rodiče, každý má něco. To není zlý. Stavil slovy blablabla, jo. Už jsme v polovině, což je dobrý. A mamka, ty bys měla jako cvičit. Neplatím ti tady. A nebo půjdeme na výlet. Půjdeme s nima na výlet. Půjdeme s nima na výlet. Cestovat. S tímhle, s tímhle, s tímhle i s tímhle. Jdem se všema cestovat.
Jdem se tady podívat, co tady všechno je, nebo spíše takhle jdem do města v úvozovkách, když se tak vezme. Jdem třeba sem. A dáme si, že zase na fotečku, pamatujete, jak jsme to dělali předtím, aby se měli nějaký fanoušky, třeba zase potkáme někoho slavného, takže si uděláme fotku, podpis a takový. Máte rádi košíky? No jako nevím. Jo, tady máme zprávy, dosažené druhé úrovni, super. Tady máme nějakou asi agentku. Vy co? Vyhazovačka? A dobře, to jsem nečekala. Interakce s Lisa. Uplatnit kvůli vstupu, bojovat si přístup dovnitř. Zkus mě přesvědčit. Přidat se k mému školní aktivitě. No, nevím. Endo, co jdem dělat my dva? Něco, jasně, pak dáme označit, z podniku, jasně, aktivit profil, no jasně. Dělat si z někoho legraci? Třeba z ní. ani náhodou, sakra. 12 fanoušků, 15 fanoušků. Jasně, super. A dalších 15 fanoušků, super. Vlkodlaci. No to mě zajímá to, jestli je sem někdy přidají. Budu doufat, že jo, protože takhle, že jo, když se na to koukáte, tak už tam jsou, ale ještě nejsou, chápete. Je to mě celkem zajímá. Ženo, kde seš? Jaha, jsem jistý. Podplatit. Aha. Podplatím jim. Tak to moc dobrá není, to jestli ji uplatíme. Jen mrkni to jako vážně. Veselé, legračně se představit. Pupík začala rodit, co mám dělat? Domů, co mám dělat? Ježíš, já nevím, co mám dělat. Poslat domů připravit vítko. Já nevím, co mám dělat. Vrátíme se domů. Vrátíme se domů, protože nevím, co mám dělat, sakra. Já teďka si vzpomínám, že jsem se nikdy vlastně s čínátka nedělala. Já jsem většinou rozmnožovala ty lidi, nevím proč, ale většinou ty lidi. Pupík začala rodit, co s ním mám dělat? Jdeme domů. Domů. Běžte domů, prší, zima. Běžte dovnitř. Jo, lidi. Vám řeknu příhodu, jo. Segra, když jsme měli dvojku, ne, tak prostě ze mě začala dělat srandu, že když padá sníh, nebo když sněží, tak najednou, že tam můžou padat i ohnivé koule. Dělali jsme si z toho srandu a pak z něčeho nic fakt začaly padat ohnivé koule. A Monika. Ty vole, to jsem nevěděla, že to jde. A fakt tam padaly. A tady padají taky. Jednou jsem to zažila. Leze si jde pomalinku. Pupík jde nějak pomalu. Běž dovnitř.
Asi to mám počkat, ne? Až jako... Vážně, popíš to žádáníčí? Jo, něčí pozornost. Asi prostě musíme počkat asi jako až to z ní vyleze. Tak nějaký vetřelec. Malfoy. Haha. Dobře, to ne, pojďme. Oh, gratulujeme! Narodilo se štěňátko, myslím, že Pupík právě porodilo štěňátko, jaký chcete pojmenovat? A je to holka nebo kluk? To mi jako neřekli, ne? Vicky, Daisy, tak je to Muffin. Ha, dáme jméno Muffin. Ha, další! Narodilo se štěňátko, právě porodilo štěňátko, jaký chcete pojmenovat? Dáme náhodně, že nevím, Daisy, Tlapka, Kixinka, Chester, Beryl, Donna, Shelby, Indy, Lily, Chloe, Rita, Nika, Scarlett, Sunny, Orion, Shilon, Gina, Donna, Zita, Sunny. A Sunny není špatný. Máme dvě štěňátka? Oh, Jezus, čtyřna, to je boží! Takový pěkný štěňata! Oh, zase ty jsou kouzelný! Jedna je... Jsem ráda, že... Počkej, štěně, ale mě zajímá, co to je. Štěně Fena? A štěně Fena máme, takže máme dvě fenky, pecivalka, hlasitá, potížistka, takže po tatínkovi, a pecivalka a věrná. Takže... Zrzavá, co je po mamince, tak je celý tatínek, vlastnost mám, a vzhledově celý tatínek, tak je celá maminka, ok, tak se nám to vyměnilo, ale jestli ty jsou kouzelný, ani si nepamatuju, že to bylo takhle malý. A mají obě dvě malý ocásek, teda krátký ocásek takhle, vidíte, nemají ocásek, o to je kouzelný, no nic, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit, mám ještě ňátka, A uvidíme se u příštího videa a doufám, že se vám to líbilo, takže můžete se nechat like a uvidíme se u příštího videa. Mějte se krásně a ahoj!